Je 6 minut po 9. hodině, se mnou ve studiu je herec pan Jiří Lábus, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Já jsem si včera, když jsme vysílali celý den z Albertova, vzpomněla na vaše zkoušení ze sametové revoluce, <laughs> které je vtipné a prý vzniklo nějak úplně těsně po 17. listopadu. Ano, ano, bylo to velice krátce potom, to jsme seděli s Oldou Kežerem v nějaký vinárně, dokonce vím, jak je už je zrušená. Bylo to v Porkoňově ulici, taková slovenská restaurace tam bývala dřív. A tam byly ty brinzové halušky, což mám hrozně rád. A pak jsme se tam nějak seděli a já jsem, říkali jsme si nějak, jak to bude vypadat asi po tomhle, tom, co se teďka odehrává, bude učenou v Za takový já nevím, let, že jo? No a Onda si hnedka stoupnul, já jsem vzal ubrousek, jak jsme tam měli, že jo, tušku. Mm -hmm. A já okamžitě řekl, tak já budu učitel a ty byli jako žákyně nebo žák, jo? A už jsme ten text začali, tak jsme vlastně napsali v ten večer ty na ubrousek. Se. Takže hole v ruce byly na Ubrousku Ano, už 20. Bylo, ano, listopadu. A to vlastně říklo, ta scénka. Ano. Ona se ta vaše slova ale naplnila. No, no, no což je smutný. Probu. Mohli podle, podle těch puberťáků, ano, některých soudit, no, tak, no, tak no, se vám ano, to docela ano, povedlo odhadnout dobře. Co vy jste vlastně dělali 17. listopadu před 30 lety? No, já jsem byl na Albertově. Já jsem měl sraz, šel jsem na Albertov. Tam jsem viděl ty studenty, jak tam měli ty před, na, projevy, ty tak jsem. No a Potom byl daleko chladnější den než včera, zrovna, to si pamatuju mm -hmm. velmi dobře. No a pak jsme šli takovým průvodem na ten vyšehrad na chovu pomníku. No a protože jsem měl představení, tak jsem musel odjet do divadla, tak jsem měl hrát. A musím, samozřejmě, jak víte, naše divadlo ve spálně údělce kousek od národní třídy. A hráli jsme hru Amerika, což je přepis Kavkova románu. Později vznikl z toho film taky, že jo? Za ten máte české holva? Ano, no. No a to bylo, protože já tam hrál několik rolí, já jsem tam hrál toho strýce, který jsem pak taky hrál to filmu, no a v druhé půlce jsem hrál policajta a měl jsem tam uniformu takovou policejní, jo. a teďka přišly informace, co se děje na ty národní třídě, že jo. no a já, protože jsem měl ty v druhé tý půlce ty hry takovou větší pauzu, tak jsem říkal, tak se tam podívám, co se tam děje, že já jsem si, já jsem měl v ruce obušek a měl jsem tu uniformu, a teďka já jsem šel tou spálenou a teďka tam ty, tam ty zdevastovaný chodáci studenti tam takhle prchali tou spálenou a ty slyším i vypánala, že se nestydíte. A jeden kluk vypliv do ksiktu. <laughs> Takže si představte, že takhle já jsem prožil 17. listopadu. No. Vy jste podepsal několik vět taky petici za propuštění Václava Havla a hned poté se prý nesměl vysílat pořad, možná přijde i kouzelník. No to bylo velmi složitý, protože ten pořad byl dávno natočený. Že? Jo? A to byla zajímavá situace, jo? protože... <laughs> Já jsem říkal, tak Adamec, kterou jsem pak hrál vlastně. Předseda tom, vlády. No, předseda vlády. V tom českém stolci se hrál vlastně Adamce. Já, tak jsem vlastně netušil, že jednou budu hrát. Tak tomu tvrdil v tisku, že umělci, co podepsali nějaký petice, nejsou vůbec prezakovaný. A já jsem říkal, že to není pravda. A vy jste za ním šel? No, já jsem mu zavolal teda. Vzala A to šlo tak ráska, normálně jako zavolat, zavolat? Ne, to bylo na, předsed, na předsednictvo vlády. Jo. A vzala to nějaká zaměstnankyně tam a já jsem řekla, dobrý den, tady Jiří Lábus, mohu mluvit s předsedou vlády a on řekl, jsou druh předseda velice zaneprázdněný já říkám, já jsem teďka nedivím, to bylo v Dubnu, 89, Pěsně. Dubnu to, koncem Dubna. No a já bych, a co byste potřebovali soudru Lábusy? <laughs> já říkám, no tak by potřeboval s ním jako na takovou krátkou schůzku a nevadilo by vám, kdyby to byl jeho e, poradce, jo. Já říkám, no když si přijde, se mu to vyřídí, tak mi to neradí. Tak, tak jsme se domluvili na určitý termínu, e, tady jsme se sešli v restaurace varen, tam taková zahrádka vzadu, tak byl krásný den, konec dubna, si pamatuju. A od vás pozná, jsem po já už jsem se jmenoval. A teď jsem tam čekal teda na té zahradě, já jsem se kafe. A teď přišel takový pán, vypadal jak herec Bouzáhorský. Takový jo, starý, starší, takový pán. starší vodbo, Dobrý den, Jiří. Tak začal, já jsem dobrý den. Tak co si dáme dobrého? Víte co, dáme si jahody ze šláčkou, co říkáte? jsem to dobře. Prosím vás, dvakrát jahody ze šláčkou. A tak co máte na srdci, Jiří? Já jsem já mám na srdci to, že váš nadřízený stodok a stvrdí, tvrdí, že umělci, co podepsal nějaké petice, nejsou prezekovaní. A já prezekovaný teda bohužel teda jsem, já pan celá kajíza taky a další a další, co vím. Neříkejte, a jako, já můžu vám něco poradit. Do politiky si neplejte. to je svinstvo. To takhle řekl, jo. Dneska ráda v dubnu 89. No. no. To, a teď já jsem říkal, no jo, ale tak, a kdo, co vám zakázali? Já říkám, no ten pořad možná přijde jako tady který mají lidi docela rádi, a ono, že on je v trezoru už asi tři měsíce a už se dávno domě vysí, a tam je, mám tak rád, a kdo to zakázal? já jsem říkal, no ten pán, co je ten šef redakce zábavy, Liborekl, řekl, to je báječný kluk, já jsem říkal, já ho no, tak báječný jako nevidím, tady si ho znáte, no tak to já mu řeknu, no samozřejmě mu neřekl, to bylo úplně marný, pak ten pořad se vysílal někdy v prosinci, až jo, po, po listopadu, jo. Ale Takže, ale, tak, si, ale tak to taková, se. tak se Nějaký, jo, no, ale jako snaha byla ale ledy se to, ledy se nepohnuli Ladislava neštěte. Adamce jste hrál no. i Miloše Keše jste hrál ano. aktuálně ve hře a máme to za sebou, což je takové dokudrama o konci prezidenta Gustava Husáka vlády jedné strany, od včerejška je na webu radiožurnálu, můžeme si možná kousek poslechnout vystoupení je naprosto nezbytné musíme nějak na ty famy reagovat No ano, nemůžeme tu jen sedět a nechat je tam venku dělat si, co chtějí. Takže teraz, keď se nám herci dali na politiku, jim já mám míst hratý vadlo, no takže by vystoupil soudruh Adamec, jako hlava federální vlády? Kde vlastně je? Soudruh Adamec? Už to není. Vypadá to, že nás tak celkově opustil. Ale mohl by třeba vystoupit soudruh Petra když se ty události staly v Praze. A on je v čele české vlády. Vynikající nápad. František to zvládne. Tak to byl Miloš Jakeš v podání dnešního hosta Jiřího Lábuse. Vy jste ale v Tlučhuřovic rodince, jestli se teda nepletu, ano, ano. už Miloše Jakéše hrál. Ano, ano. Nevím, že tam hrajete i Boženu, jak to šlo dohromady. No ve vteřině, já vám to můžu předvést. Teda soudru Jakéše, já vás vždycky obdivovala. No říkajte, soudružko, máme ještě moc práce před sebou, soudružko Tlučhořová. No já vím, že to, já taky, já, já jediná, já, jediná, v rodině makám. To víte, tatka, ten se valí, to pije pivo. Já vy jste tak šaravantní a já takovým věku. No říká se to, já jsem celý život žil třídmi. já jsem nepil, jenom příležitostně, kde nekouřil tak proto si udržuju kondici. Ještě jezdím na běžkách. No to já jsem nejezdila nikdy, to bych upadla, byla bych, byla bych jak sněholák, já vám to tak slouží. No, tak to takhle. No, no. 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 Um, jak to pak udělat? Já to teda v té Tlučhodovice rodince docela chápu, jo. Oni tam mají dokonce nějakou jako milostnou scénku na té no, chatě, že je obožena. Akorát no. nevím, jak to dopadlo. No, ona přijela nějaké Akešova, <laughs> tak tam byl velký malér tehdy. No, no eh, jak to nakonec udělat, aby, když se jedná o seriózní hru, no. aby... Z toho skutečně vylezl jakéž no. a ne parodie. No tak to jsem samozřejmě musel hlídat. To, jako jo, to jsem se snažil právě, protože i on ten text vlastně byl jiný, než když děláme tlučeho tady ta text nemá tlučeho to vymýšleme v teřině. ale tady to byla napsaná samozřejmě hra a to byla vlastně tak sváta ta doku hra, že to vlastně bylo na základě skutečných událostí, že jo? tak to se samozřejmě muselo hrát úplně jinak, pochopitelně. Vy musíte mít, Jiří, neuvěřitelnou hlasovou paměť. Dá se to vypěstovat, anebo se s tím člověk narodí? To vám nepovím. No já, jako, já už jsem to minulý jednou vyprávil, že já jako kluk jsem miloval rozhlas a mám ho pořád do dneška, protože já televizi měl až když mi bylo 18. Jo. My jsme měli, já jsem byl odkojený rozhlasem. No a já si pamatuju, že jsem, to už jsem, když se budu opakovat, tak promiňte. Opakujte se. Jo, si. dobře. Tak já jsem si třeba pamatoval hlasy i všech hlasatelů rozhlasu té doby těch 50. konce 50. let, tak bylo třeba rok 58 nebo tak v té době, nebo 59. A já jsem si je všechny pamatoval, i jména jsem si pamatoval. Já si myslím, že třeba. Už ani možná nikdo z nich asi třeba dneska už nežije, ale přes i ty intonace, i ty hlasatelky, hlasatele. A úplně to dneška mám ucho Jiří Valenta. Je 15 hodin, 15 minut a budou tady odpolední zprávy. Pak zase Jaroslav Mastil, zprávy z domova. No, Jaroslav Sikor, říkáš já si to že pak byl Skřivánek, Jaroslav Skřivánek. Hele Marta Krubičková. No, Marta Konečná. Tak tak to oni, víte, to jsem všechno v tom mi to zůstalo nějak tohle, no? Mě zajímá, jak no. se to přepíná. Jestli se musí, když herec něco takového, co děláte, vydělá, jestli musí přepínat jenom mezi těmi rolemi, jestli si ty lidi nějak představuje, anebo jestli přepíná myšlení v hlavě. V hlavě to je hlavně všecko. No. Vždycky, když žijeme třeba tu rodinku, tak tam musíte ve vteřině přešaltovat na jinou figuru. Že? Tak to, to je, že to se odehrává v té hlavě. No. No, no. Já jsem našla v archivu vaše, vaši krásnou hru Poslední templář jo. s Františkem hmm. Němce. Hmm. ale tam těch A to je vážná věc. Ano, to no. není humor, ale tam těch rolí máte asi deset. No, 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 no. Tam se taky takhle přepíná. No tam samozřejmě to bylo tak, že vlastně tam vždycky ta postava měla monolog, že jo? A tam se neskákali do řeči, jako třeba v rodince, že jo? to bylo plně jiná technika tady. Takže ta postava, já jsem si vytvořil s Tomášem Mondromicem, který to přeložil i režíroval tu hru, takovou pro každou figuru takovou hlasovou charakteristiku, protože to bylo vlastně drama, to nebyla komedie moc. I když tam byly i určitý, byly hr, vlastně herce, tady předvádí ty postavy vlastně. A, a takže jsem si vytvořil takovou hlasovou charakteristiku a pak vždycky ten monolog jsem ty charakteristice hlasový jako celý předváděl. Takže tam to bylo o to jednodušší, že si ty postavy neskákali do řeči. Vždycky to bylo jiný. Jak, jak vypadá text? Když To jsem si říkala, že bych chtěla vidět, no. jak vypadá váš text, když máte takovouhle rozhlasovou no. hru před sebou, nebo třeba četbu na pokračování, nebo no. No. Ně, nějakou audioknižku. No, mám to tak, že ten text opravdu vypadá i popsaný dost, do protože tam si vyznačuju pauzy, tam si vyznačuju důrazy. Jo. Je to vlastně taková partitura, bych řekl trošku, ten text. A já teda obdivu herce, já to teda tohle neumím, že by přistoupili k textu, který mají úplně uh, ne, ne, jenom napsaný text bez nějakých poznámek a normálně to četli u mikrofonu, to já vůbec nemůžu pochopit. Já ten text musím, já vám musím upřímně říct, že já na tu přípravu toho textu, když třeba mám audio knihu, daleko víc času, než na tu realizaci potom. Proto to znamená, jsou tam, jsou tam, jako barevné tušky? Nebo to barevné ne, to používá, to, používá prý pan Somr, jsem slyšel, ten má barevné tušky, mm -hmm. než to ti v ale já teda mám jenom jednu, ale hlavně tam je problém jedný, protože já, když dělám, já už jsem natočil asi 8 uh, těch CDček toho spisovatele, tedy tak bylo děti i dospělí, Valiam se, to Brita, mm -hmm. ten je vlastně herec, oni původně herec. A to mám tak, že protože tam třeba je věta, úvozovka a někdo něco říká. Jo, a jsou tam třeba tři věty. A tak pak je napsáno, dodal ten a ten, že já to musím připravit, když tu postavu mám jako zvukově nebo hlasově vytvořit, tak já už musím mít na začátku napsaný, kdo tu postavu mluví, abych se přizpůsobil tomu hlasovému projevu, že ho, tu, tu větu. Takže já to musím být vlastně takový upravený vlastně scénář, který si musím já sám vlastně před tou realizací v tom studiu takhle připravit. No. Společně s Jiřím Labusem teď nahlížíme do jeho scénáře a za malou chvíli budeme pokračovat. Můžu se ještě vrátit k Tlučhořovic rodině? Ano, ano, Je pravda, že postavy z rodinky jste měli vlastně už za minulého režimu v pořadu ano. hovory u umakartového stolu. Ano, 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 A co to pro boha bylo? No to bylo tak, to vlastně vymyslel kamarád náš, vlastně to byl právě otec té rodinky Honzaček, Ček, dramaturg, který tady pracoval taky leta v rozhlase. No a to prostě bylo tak, že já jsem hrál moderátora a zároveň už některé postavy. A bylo to vždycky, že se ta rodina sešla a bavili se na nějaké téma v rozhlasovém studiu. A tam už byla ta předobraz té boženy, tam byl uh, básník, že, jo, uh, Páťa Pátě a že, jo, a tady ty postavy tam nějakou, vlastně už tehdy byly. A to si vysílalo, já nevím, několik dílů, bylo to vždycky na jedno téma. A zároveň jsem byl ten moderátor, který to celý moderoval, to byla taková, dejme tomu, 15-minutová vždycky beseda to bylo, jo. Jednou to bylo o lásce, jednou takový. No a to pak asi těch, já ne, nebylo těch dílů moc. No a potom po dovolci krátce on začek právě přes nápadem, říkal, hele, co kdybychom udělali, eh, ty, ty, jak jsme měli ty hovory u toho stolu, že by to jako bylo v ději, že by to byl příběh vždycky té rodiny, něco jako, jako byli, jak se máte Vondrovi, že oni, no, no, v tomhle no. smyslu. A já si říkal, no myslíš, že to jako je nosný? No ale tak to zkusíme. A to bylo ještě na tom rádu, kolem tehdy ještě před mnoha lety, on tam pracoval jako dramaturg, Honza. No tak jsme udělali pár dílů, no a potom to docela se jako ku podivu chytlo a on pak přišel do Českého rozhlasu, tak jsme to začali dělat rozhlasy a to vlastně děláme to už skoro, já nevím, no, skoro k 30 letů. No, děláte, no to to, děláte to 30. No, no. Jirko, divíte se někdy občas, když slyšíte sám sebe, co říkáte? No někdy sedím. <laughs> ne, protože když jste tady no. před chvíli improvizoval Růženu s Milošem no, Jakešem. Jo, no, no. A já si říkám, ví ten člověk vůbec, co se stane, když takhle improvizuje? No já nevím, tak my, my vždycky, když točíme, tak si samozřejmě řekneme před tím, o čem to bude ten díl, když tam je nová postava, jak by ta postava si mluvila a jak, k čemu to povedeme, jo, jak to, jak, jak, to, jakou to bude pointu ten díl, jo. No a někdy se všem stane, že se ta pointa vychýlí a ono to skončí úplně, jak my si domluvíme někdy, je, to se nakone. No já tím ještě narážím na poměrně úspěšný pořad, který moderoval Mark Eben, Ruská ruleta. No, je, je, no. Kde jste vlastně měli zhruba minutu na přípravu. Dvě, dvě minuty, dvě minuty na přípravu měli Jste zadané téma no. a vy jste si během těch dvou minut no. stihli říci, jaká bude pointa? Ano, ano to bylo, a to bylo ještě těžší v tom, že vlastně to byl obraz, takže my jsme si museli ještě oblíz, tam bychom jsme vyzali kostymerky, jako maskéry, maskery, maskerky, trošku nějak se nalíčit, že jo, to, bo to, to, bylo složitější, ta obraz, že, že, to bylo ještě v tom obraze celé, že jo, ale my jsme si museli, tam s náma takhle spolupracoval Honzeček, ten dramaturg, ten velký kamarád, který nás hodně dobře znal, a on třeba, Uh, kolikrát vymyslel ještě i on, ještě tu poentu dokonce on, ale udělejte, protože my jsme k němu hodně chodili na návštěvu s Holdou Kajzerem a on měl takový notýsek a my jsme tam vždycky vymysleli nějakou blbost a vždycky jsme se jako improvizovali nějakou scénku, že jo? a on si to zapsal třeba, jo. A pak, když jsme třeba neříkali, že téma, já nevím co, obtížný cestující, a řekali, no, Ježíš tak Jirko udělej ve vlaku, jak jsme jenom blbli u nás doma, jak si dělal tu bábu ve vlaku, jak úplně chce zničit, jak zničí toho chlapa, a on pak vyhodí tu knížku z okna, pamatuješ? No vlastně to by šlo na to téma, občasní cestující. no to, to byla improvizace, no, tak, a to, takže on nás třeba navedl někdy, že jsme použili něco, co jsme třeba nás udělali třeba před dvěma lety, tak jsme improvizovali, ale už jsme to dávno zapomněli samozřejmě, jo. tak ale někdy jsme to museli vymýšlet z gruntu, třeba, jo, třeba to, což bylo, a já jsem se před prvním dílem, když jsme ten pořád točili, ptal kameramanů, jak to budete kluci snímat, nevíte, co tam bude, oni říkali, jako fotbal, no. <laughs> <laughs> Čím to, že vám ty báby tak jdou? Dobři. Já nevím, tak já to mám odpozorovat, protože já nemám auto. Jo? A já chodím třeba po ulicích, teď já chodím nakupovat kolikrát taky. Že? A já to tak, já mám takový zvláštní, jako asi, že prostě sleduju ten život těch lidí, třeba u ty pokladny scény a tak, já nevím, kde všude možně. Že? A mně se to dostane do té hlavy a potom, když to mám jako najednou z nějak zrealizovat, tak se to ve vteřině vybavím toho člověka a už ho najednou vidím úplně před sebou. Jo? Ale to je taková, ne, že bych to fixoval záměrně ty lidi, to ne, ale najednou se mi to bytane v mysli. Tak to Takže nejenom sluchová paměť, ale i obrazová. No, v i tohle, no, trochu, no. <laughs> no víte si pozor, aby vás v samou obsluze nezastihl Jiří Lábus <laughs> s pronikavým pohledem. Už za několik dní bude mít v českých kinech premiéra komedie Vlastníci. Jsou to majitelé bytu v jednom postarším činžovním domě, kteří se scházejí na schůzi a vlastně celá ta komedie se odehrává na schůzi. Pan Kubát Jiří Lábus je důsledný sabotér je to těžké udržet film v jedné místnosti? No, já jsem byl velmi překvapený, protože já znám tu hru. Původně, on to vlastně byl, podle Jirky Havilky, který to režíroval a napsal vlastně na základě svých zkušeností, tak to vlastně byl uh, původně jako filmový scénář, ale před třemi lety se to realizovalo, 105. to dělala, která samozřejmě s Jirkou spolupracuje už leta. A já to představím, tehdy udělal si třetí reprízu a bylo to báječné. Jako bylo to veliká zábava a zároveň hrozná zábava. A vy jste si mohl vybrat, koho budete ne, hrát? Ne, to ne, to ne, to ne. Ale On vás tam viděl a rovnou vás No, oslovím. no, no. Tak t a potom to, já jsem to nehrál, v tom divadelní verzi. To, jsem nehrál, to já vim, ale původě... Jiří Havelka říkal, že no, vzal tu divadelní no, verzi no, no. a vlastně, že těm hercům svým způsobem nechal i svobodu v, během tvorby toho scénáře, že jste si trošičku ty divadelní mohli s těma. Určitě, hmm. jo, ty, to, byly to členové o 105, to hráli, že? No ale bohužel, tak ono to v tom filmu pak bylo tak, že producent naléhal, aby tam byli lidi, kteří asi jsou známější, že? kvůli to od toho filmu nějak. Takže to obsazení bylo mimo jedno kolegy úplně vlastně jiné, ta filmová, ta filmová, verze. No a já tam mám teda roli, která je velmi negativní, ale samozřejmě takový roli se hrajou nejlíp, jak vám každý řekne, že jo, o takového zastydlého komunistu, který vlastně proti němu nic neprojde hlasování, on je proti všemu absolutně, jo, je to teda pařes, příšený pařes. No. <laughs> A bylo to natáčení, musím teda říct, my jsme to natočili za 8 dní, ten film, jo? Za 8 za, dní v jedné si. místnosti. Je to vlastně v jedné místnosti, pak jsou stříjené takové bliky na další ty prostory toho domu a pak jeden závěr exterovej jako finále toho filmu. A vlastně to byly skutečně v jedné místnosti, ale to vůbec nebylo jednoduché, protože vlastně... Hm, ty tam, když mluví jedenáct lidí nebo kolik, a teďka každý tam má třeba větu, pak někdo kousek monologu, tak je to strašně složitý ulídat, kdy vlastně máte začít mluvit. <laughs> Poko mluvit je vždycky. A to se točilo po obrovských, třeba po 20 stránkách. Jo. To znamená, že si nemůžete dát na stůl, protože no, tam, a štěstí, jsou papí jo, tam, jsou, papíry, tam jsou jo, jo, papíry. to nás že no. tam mají listráty a tam jsem vždycky jenom napsanou narážku, pokom po nebo to slovo poslední a hned, a kdy tam mám začít jako ten text mít jo. Takže to jsem někdy po jsem. ale jako bylo to po té stránce, to bylo docela náročné, no hlavně po té stránce kamarmanský a já teda mám strašnou radost, jak jsem teďka to viděl tý předpremiér, že ten Jirka a vůbec Turců teda se s tím takhle vypořádali, protože vznikla, myslím, neobyčejně vlastně zábavná komedie s takovým ještě přesahem, jo, velikým teda si myslím, no. Jiří Havelka řekl, že v během toho natáčení měl spoustu nebratelných záběrů a teď cituji, herci se stále něčemu smáli. To jste tam podněcoval vy, nebo tam byl ještě nějaký No mám větší... tam pravdu, že jsem tam třeba si vymyslel na ostrou klapku nějaký fóra, já jsem to s vámi řekl, a se to, no, já jsem to řekl, že se to na ostro, a pak se začal vždycky se, se a pak se to stejně točilo dvakrát, třikrát, takže pak už se jako pak věděli, že to třeba řeknu, jo, tak se, ale někde jsem překvapil, jo. <laughs> Můj kolega, ten, když jsem říkala, bude tady Jiří Lábus a bude to o vlastnicích, no, no. o schůzi vlastníků, ten se úplně orosil, říkal, nic strašnějšího jsem v životě nezažil. No, no. Je to strašná komedie? No, svým způsobem je strašná, protože to ukazuje, jaký ty lidi jsou. Jo. Je to vlastně. Je to. E, e, a já teda, naštěstí jsem žil. Já žil ve druhém domě svého života, teda. Ne, že by mi patřil, ale já jsem to nikdy nezažil, protože v tom prvním domě, co jsem bydleli na Vinohradech, tak ten patřil. Ten byl vždycky. Ten patřil teda jedné paní byl to vlastně soukromý dům, že? takže to se tam, to, to nebylo o a nic vlastně, to se, no a teďka bydlím taky vlastně soukromý dom, kde to jako ty byty, ten byt mi samozřejmě nepatří. Takže já tady ty problémy jsem nezažil nikdy, ale lidi, co to zažili, tak říkali, právě ten Jirka Havlka, to zažil, tak on to jenom vlastně stenografoval. <laughs> Sepsal natočila no. od 21. Na no. listopadu jsou vlastníci v Kinech a Jiří Lábus, je dneska mým hostem. Já skočím, protože vy máte stejně ostré střehy no. i v těch rolích. Já jsem viděla Kluky z hor, film vlastně, který měl, ano. myslím, že v loni premiéru nebo už zná před no, rokem no, a půl. No, no kde hrajete mentálně postiženého. Jak se na takovouhle roli můžete připravit? To je takový český Rainman, říká no, se. No, to se říkalo nějak. No, je to, ta role, já jsem to vzal, to, to byla postava, kterou jsem, jsem nikdy nehrál, takový ty role. A mě to hrozně jako bavilo se s tím nějak vyrovnat, s postavu. Tak já jsem se něm o tom něco přečetl, že A i jsem třeba při tím, kolikrát i takový lidi třeba viděl někde, náhodně jsem se s nimi třeba párkrát takhle sešel, takže jsem si trošku. Z... Ono všem tam bylo to, že on měl kombinaci několika nemocí, ten člověk, že to nebyl třeba, že by byl třeba nebo měl ještě jako měl na mozkovou obrnu, potom dostal vlastně a tímto celé vlastně vyprovokoval tady toho jeho chování. Ale byla to pro mě teda strašně krásná práce, když teda docela jako náročná, že vlastně si musel všechno e, místo slov zachytit pohledem. Bo tam byl jsem měl asi 10 vět v tom filmu, ani ne možná, hmm. jo. Takže to byla taková, ale právě tím, že jsem to vlastně dělal s Martinem Dejdadem, který, který znám strašně dobře z divadla a známe se strašně, lid, že? takže tam jsme měli opravdu takový blízký kontakt, tak si myslím, že tak bylo hrozně fajn, že ten Martin tu postavu vlastně tu druhou a vlastně hrál on, že jsme se tak znali. Já no. jsem přemýšlela, kde se ve vás bere, protože ti mentálně postižení Oni jsou jako děti vlastně a no. jejich smutek je opravdový, jejich ano. radost, i jejich bolest ano. je skutečná. Ano, ano, ano. I úlek, kde, kde se to ve vás bere? Kde jste to viděl? Kde, jak, jak si to člověk musí si oživit v sobě nějaké vnitřní dítě, nebo jak se to dá no, Já zahrát? jsem takový dítě možná trošku furt. Vlastně to, lidi, co mě znají, říkají, že jsem takový jakože vlastně... Uh, něco v toho dětství by mě zůstalo. A já jsem způsobem, já si myslím, že herec potřebuje, aby byl prostě nějakým způsobem, aby si zachoval tu hravost a takový to pořád, že se vlastně něčemu, něčemu jako diví, celý život něco překvapuje, to já takový trošku jsem. A to teď, teď řeknu úspěvnou takovou věc, že moje matka, která mě absolutně brala jako takový jako samozřejmě dítě i v pozdějším věku, tak třeba někdo volal, když jsem natočil nějaký film nebo něco jako ještě třeba ze začátku, že jo, a jste z nebo nějak přímo, něj, že to bylo hezký, jak to Jirka hrál a matka, myslíš, že on ještě jako je hloupý. <laughs> tak to byla reakce mý matky. Nebo mě bylo 30 let, matka, já s tebou budu kupovat kabát, pojď do domu, mohl já se koupím sám, já budu s tebou. A ona tam přišla, prosím vás, kabát pro chlapce, protože <laughs> se propadnu. Herec pan Jiří Labus je dnes hostem radiožurnálu, muž, který by se dal označit jako expert na dlouhé umělecké vztahy, ať už se jedná o jeho postavu Jů, ať už se jedná o jeho Ježiš, angažmá v divadle Y ano. od roku 73, že jo? No, no vlastně ano. No, no, marš, no, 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 a tak dále. Můžu k té Ypsilonce něco? Ano. Hrajete ještě Kasanovu v Ypsilonce? Ne, už dávno ne, to byla hra o Mozartovi vlastně. Jo, ano. A to málo lidí ví, to bylo, ono to bylo na motivy knihy Zdenka Malera, že vlastně on byl velký přítel Kasanovi Mozart, když byl věkovi, on byl daleko starší Kasanova, A on se, oni se navštěvovali pravidelně u těch dušků, že? tam na Bertramce. A tak to už to představení, hráli jsme to leta, bylo to moc krásné představení, protože jsme sem kus světa, jsme taky protestovali, jsme hráli jsme to různě v zahraničí. A já, jsem, velký já jsem, to Já jsem se vlastně chtěla zeptat, jak se v těch představeních stárne, nebo s těmi představeními, no, no. protože já nemohu zapomenout, jak v, v téhle roli Kasanovi běžíte potom ještě no, no. nahý. To je jako v... no, úplně ne, ale skoro. No, skoro, no, <laughs> takhle jako nic na sobě Mám nemáte. paruku. paruku. Máte paruku. No, no, no. A teď by mě zajímalo, jako když člověk vyběhne nahý, v nějakou dobu a pak běží nahý po 15 letech, jestli je to stejný pocit. No tak on to bylo, ta postava Kasanově, když to bylo po 15 letech, tak to vlastně jsem se do, dospěl do, do toho jeho věku. No, takže, tak, to bylo to, akorát. Takže to bylo akorát teda takhle. No, no, no. A, <laughs> a je se, pravda, že se, my, se, my ty, se, jak, začí, no. My ty představně strašně dlouho, a my třeba máme už asi 470 reprýz pro Dany Pro teď jsem se chtěla no, zeptat, no, pro Danku no, no. hrajete pořád, jak se, jak, se, jak se, zraje v těch rolích? Mění se tam něco? Mění se vnímání protože třeba hru Hlava kterou hrajeme Bohem ještě díl, než pravou nevěstu. A když jsou fotky z premiéry, tak mám černé vlasy když mám samozřejmě bílý. Takže to jako to se mědí. Ale vlastně člověk se vždycky musí říkat, když to hraje po že to musí hrát jako poprvé. To si musí, protože ono to no, vlastně tak jako je, protože to publikum je po každý jiný A to představení díky tomu publikum má po každý vlastně trošku jinou atmosféru. Já si vybavuju z našeho posledního rozhovoru, jak jste mi předváděli, jak paní mluvila na pohřbu vaší příbuzné. A říkala jo. jsem si, jestli vy jste někdy byl takovým obřadním řečníkem sám při nějaké slavnostní příležitosti na svatbě nebo někde a říkala jsem si, kdybych se ještě jednou vdávala, chtěla bych, aby mě oddával Jiří Lábus, jak by to asi vypadalo. No byl jsem pravda, jednou jsem byl, ne, no, byl jsem několikrát svědek teda, ale jednou to bylo takový ten byl kolega taky, jadec, kamarád a teď jako jsem měl říct jako něco, co jako... Jak jsme se poznali s tím kamarádem něco. Takže k němu. jste mluvil na No, mluvil, svatbě. ale já to, děl, já to vyřešil takhle, protože to jsem řada věcí nedala vůbec použít. a jsem říkal, XY znám velmi dlouho, je to opravdu vynikající kamarád, zažili jsme spolu s Tarašem Třeba jsme byli v jednom nočním podniku a tam byla taková pěkná, která. No, nebo jsme třeba navštívili nějaký takový, takový, jako, takový podnik, jeden takhle. no, no došte do rána a tam ta ženská, ona, ona měla takový. A takhle jsem to celý propípal. ten tu řeč, víte, takže takhle. Bavili jsme se ještě o tom, co teď děláte. Máte natočené dva seriály. No. Oba dva kriminalistické seriály svým no, způsobem. No, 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 to znamená, no. že hrajete detektiva? Ne, detektiva nehraju. Uh, jeden seriál, ten, oni se hrají až příští rok, které někdy. Uh, a jeden seriál, to je vlastně takový, možná někomu připomene ten slavný seriál, Hřišní lidé města Pražského. jo. zločiny staré Prahy, pokud jsem to řekl správně. A jsou to vlastně kriminální případy, které se opravdu staly za první republiky. No a já tam mám takovou velice <laughs> vděčnou roli patologa. Takže já jdu asi v osmi dílech, vždycky mám jeden obraz pitevně. Takže vám někoho přivezou, no, vy ho tam tam komparzisty, pak jsem zase odvezli dalšího komparzistu, přivezli a takhle jsem to celý vlastně natočil ve velice krátké době. Ve velice Co krátké tři. době? No. To je třeba týden nebo? Ne, den. Jste za den prostě no. shlédl osm ano. mrtvol a ano, měl jste ano, ano, natočený ano, ano, seriál. Ano ano, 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 No a druhý seriál, ten jsem dokončil, to je s Honzou to napsal Jarek Kroupa, je to se to Boží mlýny, a jsou to na základě různých kriválních příběhů vypracovaný takový jako šestidílný seriál. Jako hmm. Máte štěstí, že si můžete vybírat, jo. a vy jste vlastně sám u toho mentálně zaostalého strýce, myslím, že Emil to byl, že ano, si ano, dobře ano, pamatuju, ano, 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 ano. tak jste řekl, že to vás přitahovalo, protože ano. to jste nikdy nehrál. No, no. Co budete teď? Jaké jsou nabídky pro Jiřího Lábuse? Na co máte chuť? Nebo no, teďka co byste mě rád? čeká zrovna další taková role, teda už vlastně měla předchůdce, protože my jsme před lety točili pohádku, která se mne tajemství staré bambitky a byla to velice velmi lice, populární. Takovou, populární. pohádka, která se už hodně deprizovala, a myslím, že si lidi docela oblíbili, zbyly tam písničky, no ale to by se měl na jaře realizovat druhý díl té pohádky. Ku jsem se překvapený. Takže tak bude druhý díl, no. Zase. Já si myslím, a teď se nechci úplně plést, že jsem vás jednou viděla nebo zahlédla koutkem oka na festivalu Letní letná. No, tam já chodím občas. No, když, no, A právě jsem si říkal, co tak Jiřího Labu se fascinuje na tomhle novocirkusovém umění. Na co se tam chodíte dívat? já obdivu, na to nesmírně obdivu tohle, protože tu, ty lidi, tu drežuru za prvé, tu, tu, náročnost jo, a zároveň to komedianství, to klaunství a i to herectví, on to všechno propojený v jeden celek. Jo. A já obdivu, když někdo umí hrát divadlo, Dělat akrobacii a ještě třeba zpívat do toho, no to je prostě ohromný, no to je obdivu, teda tady ty lidi. Chtěl byste si to zkusit? No, já si to zkusit, tak tady už nikdy s vámi nebudu sedět. <laughs> Jak to, je pravda, že my jsme jednou probírali vaše taneční umění. No. A to jste říkal, že úplně nejde. No, já to mám velice rád, teda, já musím říct, že já třeba takhle, jako když je sranda, tak nebo někde, tak, tak to já rád tančím, jo? Docela jako, ale no, to musím to mít něco v sobě. Ale vzpomínám si na dobu taneční, kdy jsem jednou byla dámská volenka, taková hezká dívenka se ke mně, mě bylo 16, blížila a maminka za ní, věra toho neber, no, to, to, mi zahosklo. No, no, Jaká je alternativní kultura Jiřího Lábuse? Na co se ještě chodíte dívat? Co vás tak zajímá? Já. Vy jste si udělal radost. No, Čtete? taky čtu samozřejmě, ale já třeba hrozně nadchodím na, na, filmy do kina, ale takový ty, který vím, že stojí za to vidět. Jo. A proto třeba já miluju, když vidím, vím, že je nějaký dobrý film s nějakým dobrým hercem, třeba s americkým nebo jiným, že, tak se na to podívá, protože díky tomu plátnu to herce víte z takové blízkosti. A já vždycky si říkám, jak to sakra dělá, že tak se začí, hrát, jo. Tak to vždycky jak zkoumám na tom plátně, jak to jako vlastně hraje, to mě hrozně baví. Fakt že to... se svými zkušenostmi no, ne, si jsem... říkáte, jak to ten chlap dělá? dělá? Já se pořád je, vím, vždycky jsem vám to říkal před chvílí. A přijdete na to? Někdy ne, ale to je to zábavnější. <laughs> <laughs> Herec Jiří Lábus byl hostem radiožurnálu. Můžu vás ještě o něco poprosit? Prosím. No. Vám taky jdou ti hlasatelé, my budeme mít zhruba za nějakých asi sedm minut zprávy. Myslíte no, si, no. že byste dokázal říct časové znamení a uvést některého? Ano. Z našich určitě, kolegů kolegyní, že jste zběhli v těch 50. 60. 70. letech, takže byste ano, se přesunul se svým dobře, uměním do 21. století. Dobře, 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 dobře. dobře. Tak, dobře. Jo. tak jo, Jiří Lábous, jo, a ještě pardon, ještě tady jsem zapomněla, alespoň na dotaz od Jany Wagnerové, ano. jestli dokážete bavit i sám sebe, jestli dokážete sám sebe rozesmát nějakou blbinou, co vymyslíte? Do, doslova si dotaz. No, musím vám říct jednu, když jsme, když jsme vymysleli, s Každém ty scénky do pořadu možná tak to jsou šelní blbiny. A my jsme se tomu sami smáli, jsme ty a tady všechny ty. Ty, to, a takže vlastně jsme se tomu sami vlastně smáli. A jsem velice rád, i za Oldu můžu říct, že po dvou generacích se tomu smějí pořád lidi další a další, což nás hrozně těší. To jsme vůbec Po tehdy. Podepisuji, ještě pořád se tomu smějí. Jiří Labus, herec, děkuji za návštěvu, ať se sás... vám daří. Naschrénu.